kuchaři. Dobré. Dobré. Já jsem nový kucharík, Pavlík. Těší mě. Já jsem nějakej. Fronta. A už to tu. Nějakej pátek. A co budeme dneska vařit? Tak dneska si ukročíme kachličku, knedlíček se zelenou omáčkou. A můžete mi říct recept? Dobře, vezmeš vejce, rozškrábneš ho, hodíš na pánek, osmaneš rozstran. Ještě přidáš mouku, přidášíš A jak se dělá ta kachna? kachnu musíš chytit, kostit, roztrčit, napříjel, jako proca, do truby, na 220 stupňů Celsia, až bude hotová, tak ji nakrájíš na drobno, poprášíš mě, jestli můžeš ochutnat, já ti to tam našrobu a bude dobré. Nebo jsi se ještě chtěl nechat toho kuchaře trásit? Já jsem čekal, jestli bude nějaká omáčka, nebo... Ten chlapek měl zjevně mrtvici, ty jo. A přílohu jsem ještě čekal, no. Prášíčku. Tak jsem si chtěl zjít moukou. Mě nejvíc zaujalo, že se tak, co se ta kachna musela někam roztrčit někam. Ahoj. No prostě krásný recept. Přátelé, je před námi další hra s názvem Party. Jo! Má někdo nějaký nápad, kdo by tuto hru měl hrát? Tak nějaká žena, tak pojďte. To asi budeš ty, Geňo. Tak já poprosím, kdyby se někdo nebál, nějaká krásná žena, nejlépe Miss Písek, kdyby šla s ním a pohlídala ho, aby nám neposlouchal. Je tady někdo takový? Pojďte, pane. Žena, říkám si žena, vole, ne. Třeba je maskovaná. Vy chcete jít? Tak pojďte, jste odvážná. To jste tady. Dáme za tím pánem, se uvidíme. Rozlučte se.
příbuznými. Třeba už vás nikdy